Tak krásný den, už vítám všechny s životním číslem 6 a podívám se na váš březen. Tak všeobecný energie, láska, práce a tak dále. Podíváme se, co tam máte. Kdy mi toho vyběhlo víc, takže ještě jednu. Tak. Na spodu mám prince pentaklů. To je taková energie spokojenosti. Takový v podstatě i jakýsi vnitřní klid. Vidíte, že jak on tady má ten pentakl, že si ho takhle prostě nějak drží u sebe. Takže tak nějak tam v tom momentálně zůstáváte. Avšak tady, to je to zvířátko, vypadá jak nějaký kamžík, vám tam symbolizuje v této souvislosti to, že vy se opravdu nemusíte držet při zemi. Tak další karty, které tu mám, je osmička mečů, slunce a dvojka holí. Osmička mečů, to je přesně to, co jsem říkala. Vy se stále držíte nějakým způsobem při zemi. A tohle to jsou takové vaše mentální omezení. Jo? Vy máte prostě pocit, že nemůžete nic. Jo, a řekla bych, že to hodně souvisí s tou situací, která tady prostě momentálně je ve společnosti. Ale je třeba si uvědomit, že my jsme si tohle všechno společně vytvořili. My tvoříme tu realitu a stejně tak, jak jsme si vytvořili tohle, tak si můžeme vytvořit úplně jinou realitu. Mnohem lepší. Všechny tyhle ty meče můžeme vyházet a jít. Jo? Tak, vy se budete rozhodovat tady s těm dvojkou holí, jakým směrem půjdete dál v tom březnu. A máte to slunce, takže opravdu vyberete tu nejlepší vhodnou cestu pro vás. Tak. Vztahová oblast. Tak, ve vztahové oblasti je třeba si ještě na to trošičku počkat, protože tady máme kartu trpělivosti, kartu sedmi pentaklů, vy jste si tam už něco zašeli a teď prostě čekáte, čekáte, až ty plody budou zralé k tomu, abyste je mohli odtrhat. Tak, až vám tady, po tom, co se rozhodnete, zmizí ten smutek s těmi čtyřmi poháry. A další karty, které tu mám, je eso holí. A zase slunce, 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 vám tam to slunce svítí, vám tam vysvětne. A tady máte nový začátky, novou vášení, nová inspirace. Roztáhněte křídla, vylezte z toho z té kukly tady, do které jste se zavřeli. Promějte se v toho motýla. Tak, a zvládnete to, jo, mám tady dvakrát kartu slunce. Pod sebou ještě mi vyšla, jo, z dvou různých balíčků tarotu. Tak, pracovní oblast. By byla sranda, kdyby mi vyšlo uprostřed znovu slunce. Tak jo, na spodku mám desítku mečů, jo, to zrovna takhle se teď cítíte v té pracovní oblasti, že jste hnáni někam do kouta a nemůžete se hnout, že tady máte zase, jo, já jsem říkala, že by byla sranda, kdyby mi vyšly dvě
karty slunce pod sebou a vyšly mi pod sebou dvě esa holí. Jo, akorát tady ho máte otočený. Jo, vy tam ty příležitosti taky máte, ale zatím je nevidíte. Tak, co se týká té pracovní oblasti. Nevyšla mi tam karta slunce, ale vyšla mi tam karta svět. A zase, máte tady koloběh, jo? Tady i tady. Jo, to sluníčko vám tam svítí s tím světem. V té pracovní oblasti vy v podstatě dokončíte nějaký cyklus a začnete zcela nový cyklus, jo? Má to tak být, jo? Takže v podstatě tady si další kartou Bílé kněze. Přijde tam to rozhodnutí, najdete ten klíč k tomu, jak jít dál, co s tím dělat. A řekla bych, že spoustu z vás tady i bude třeba končit zaměstnání a začne jinak a jinde. Tak jak si představujete. Tak. Mám tuž našte se. Velká láska se zaslouží, abyste se pustili do toho, k čemu se cítíte vedeni. Na spodku pak mám poznávat jeden druhého. Navzájem odkryjte své nejniternější já a pouto mezi vámi se pak prohloubí. Tak. Jdeme na rady. Vlastní cesta, no to je přesně ono. Odvážně a odhodlaně kráčím svou vlastní cestou, jo? To je to, co jsem tady říkala. Vám se tam dokončuje jeden cyklus a začíná nový, jo? Vy vykročíte opravdu na tu svou vlastní cestu. Tak, na spodku pak máte sakrální čakru. Cítím se ve svém těle pohodlně a dokáži vnímat pocity druhých, jo? Tady. Tam to všechno je. Tak. A mám tu poděkování, přesune přání do současnosti. Jo, tedy poděkujte za to, co si přejete, aby to k vám mohlo přijít mnohem rychleji. Tak. A mám tu miluji tvé tělo, což miluji své tělo, což zase tady krásně koresponduje s tou sakrální čakrou. Zatančete si, začvičte si, hýčkejte sami sebe, hýčkejte své tělo. Milujte sami sebe. Tak a na závěr. Andělskou kartičku přátelství. Máte kolem sebe přátelské lidi, přátelské duše. A jestli je tam ještě nemáte, rozhodně k vám přijdou. Na spodku mám pak sílu. Vy máte opravdu v sobě velkou vnitřní sílu. Tak ji použijte. Tak. Přeju vám krásný březen, věřím, že jsem vás inspirovala a budu ráda, když mi dáte zase vědět, jak to s vámi rezonovalo. A uvidíme se zase u nějakého dalšího videa. Nashledanou.